Tak zdravíme všechny. Jsme tady z Nete Community a připravili jsme si pro vás vyhodnocení Nete průzkumu, Nete dotazníku. Jsem tady já, Felix, a je tady Chemix. Ahoj. Zdravím vás všechny. A pojďme rychle k tomu, ať vás nezdržujeme od koudění. Určitě teďka večer ještě koudíte v plné parádě. My hrozně děkujeme za vyplnění všech odpovědí. Bedlivě, pečlivě jsme prošli, bylo jich zhruba kolem 560, což jsme vůbec nečekali. A aspoň já jsem to teda nečekal. A některý byli plodný, u některých jsme se zasmáli, nicméně více určitě dočtete v článku, který bys dneska měl vyjít. Ale proč jsme dneska tady? Jsme tady dneska hlavně proto, že chceme vylosovat a odměnit vás za to, že jste tweetovali s hashtagem, který byl Nete Survey, a máme pro vás připraveno spoustu cen. Druhé, třetí a čtvrté místo získává licenci od JetBrains a první nabušené místo získává licenci JetBrains, karetní hru Deploy or Die a taky voucher na sledování od Sledování TV. Tak jsme připraveni, Honzo? Jsme. To je skvělé. Já jsem tady připravil naše kolo štěstí jako v Mountfieldu a co jsme se dívali, tak na Twitteru bylo zhruba kolem 20 účastníků, já je prostě ještě resetuju tady, aby to bylo připraveno, a vy vlastně tady z těch, my vlastně tady z těch lidí vylosujeme výherce. Tak pojďme na to. Čtvrtou cenu, to znamená licenci od JetBrains, získává... Cvak, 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 cvak. Tadá. Tadá. Václav Pávek. Gratulujeme, Vašku, díky moc za vyplnění. Příště prosím vyplň, až se budeme ptát zase. Tak. Tak pojďme na třetí cenu. Třetí cena, opět licence od JetBrains. Cvak, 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 cvak. Tadá. Tadá. Třetí cenu získává Jan Tolgl. Gratulujeme, Honzo, a taky děkujeme za vyplnění. Pojďme dál. Teď už jsme u druhé ceny, u druhého místa. Zase opět licence JetBrains, tak pojďme na to. Cvak, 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 cvak. Tadá! Další licenci získává Šťourající ajťák. Velmi nápaditý nickname. Gratulujeme a opět rovněž děkujeme za vyplnění. A už se dostáváme k hlavní ceně. Znova opakuju, je to licence od JetBrains a také karetní hra Deploy or Die a voucher od firmy Sledování TV. Tak, pojďme na to. Cvak, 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 tak gratulujeme, mistr Špaček, jestli to je mistr Špaček, a k výhře licence JetBrains, karetní hry Deploy or Die a také voucheru od Sledování TV. Všem výhercům gratulujeme, děkujeme za vyplnění a vy už se vlastně můžete těšit na článek, který by měl být co nejdřív, doufujeme, že dneska večer, i se jmény vítězů, i s licencemi a také se zajímavými fakty z vyhodnocování. Já tak prozradím, že třeba nejpoužívanější verze je Nete 3.1, nicméně vy byste už měli používat Nete verzi 4.0. Používáš, Honzo, verzi 4.0? Tak určitě. Už ti na tom běží minimálně 50% webu, jestli se nepletu. Z těch nových určitě. Ne, určitě sledujte vývoj Nete. Nete 4.0 by měl být velmi zajímavý a nabušený novinkama. Ostatně tak jako PHP, teďka v prosinci nebo v listopadu má být PHP 8.1, který bude ultra super a já už se na něj velmi těším, například na Enami. Těší se Honza na Enami? Tak určitě, oni jsou tak nějak jako dobrý, zajímavý a já jsem moc rád, že už se nebudu muset rozhodovat mezi těma dvouma, třema, čtyřma alternativníma balíčkama a použiju interní nativní a snad bude fungovat v celku dobře. Tak, tak. A na těch novinek tam je ještě spousta, takže
ti z vás, co ještě to nemají nastudovaný, takhle dopředu doporučuju se mrknout třeba na Twitter nebo na Meteblog, kde určitě něco vyjde o tom. A už se pomalu budeme loučit. Napadá ti ještě něco, co bys chtěl zkázat, Honzo? No určitě, když si budu číst dneska ten článek o tom zapojení do průzkumu a výsledky, tak na tom samém blogu najdou článek ode mě letní pozvánku na zářijové setkání na letním kempu plném přednášek, workshopů, deskovek, diskuze u piva, diskuzí, grilování, závody, autíček, paintball a všeho možného, dobré kávy, dobrého pivka a dobrých diskuzí. Tak určitě přečtěte si pozvánku a neváhejte přijet na setkání v září do Křižanova. Přesně tak, uvidíme se tam. Já moc doporučuji. Pro mě, myslím, prvního ročníku jsem byl všude a bylo je to čím dál lepší a zábavnější. Takže kdo ještě váhá, nebojte se přijet, i když nikoho nebudete znát, nebojte se přijet, my vás maximálně opijeme, ale jinak to je všechno v pohodě. Takže na Warcampu, to se mi ještě plete, na Warcampu se těšíme a jinak se loučíme tak pěkně k počítačům a těšíme se na nové pull requesty. Tak zatím ahoj. Čau.